V pořádku, tady na ubytovně se nic nevyplňuje. Až se budete vracet, tak ji dostanete zase zpátky. Když se nevrátíte, vím, že něco není v pořádku. Prosím, druhé patro, poslední dveře. Děkuju. Prosím. Pozor, pozor, druhá kolej. Za chvíli projede zajímavý vlak. Dobrý den. Dobrý den, Hanouska. Jo, tak okamžik, momentík. Oheň, cigaretu a šlerky? Ne, děkuju. Račte dál. Jmenuji se Olga Javorská a hledám... Rudolf Bašta. Karel Věřina, Věřina Karel. Jenda Hubička. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Jirka, ten hodnej vzrostok. Rum. No, maličko. Tak prosím, posaďte se. Posaďte se. Tak, a teď nám řekněte, slečno, proč pak hledáte Josefa? Já bych ráda mluvila s panem Hanouskem v soukromé věci. Aha, no podívejte, slečno. Víte, my jsme tady jedna parta. A Hanousek, to jsme vlastně taky my. Čili co jste nám přinesla? No, to je taková intimní záležitost. Je, tak tohle to slovo strašně nerad slyším. Ano, to bylo nerad. Prosím? To... Ne, totiž my jsme v loni dělali nahrádku, víte, a peníze nám tam chodili k jedný hostinský. A tak když viděla moji výplatní pásku, tak se mnou byla okamžitě intimně v jiném stavu. Viď? No. Aniž jí znal. No. Měsíc jsme potom scháněli pravýho tatníka, než jsme ho sehnali. Teda chučího, ale pravýho. No. Tak o tohle opravdu strach mít nemusíte. Už tak panu Hanouskovi je tak čistý, že by i básník zajásal. No tohle jste řekla. Já jsem se vás nechal nějak dotknout, abych teda to si nedovolil pochopitelně. Jo. Tak já jsem moc rád, že máme takhle milou známou. Takže mi ho konečně ukážete živýho? No ukážu. Jo, jistě, jistě. Jenom ještě taková malá otázečka. Kde pak děláte? U dětí. Já jsem zdravotní sestra. No tak, tak to je vynikající. Ano. Proč? No víte, my máme s určitými zaměstnáními jisté špatné zkušenosti. Například jedna naše servírka, teda ona to nebyla servírka. Ona servírka nebyla, no. Ona to spíš byla taková hubička, veď hubička. No, je to teda už dávno, že jo. No, tak vy jste zdravotní sestra. Ano. To já jsem vám jednou přišel s tím. Se žlučníkem. Jo. V nemocnici. No, ona tam byla... Ta se jmenovala Marcel. No. Pánové, teď si nepamatuje to nepamatuje. Tak já myslím, že tady slečnu... Olinku. Doprovodíme k Josefovi všichni, jdeme. Prosím. Takovou vzácnou návštěvu jsme tady ještě neměli. Bylo tady sice pár ministrů, ale my jste mnohem hezčí. No, jdeme.
Tam? Tam. Mluví tam rádio? To je Hanousek. Špatně naladěnej. Moment, jo. No, to je v pořádku, děkuju, kluci, prosím. To máš. Počkej, proč já? Tu máš, ty jsi sloužil na vojně u spojařů. Dělej. No jo, ale v kuchyni. Takže poslouchejte, vy se mě zeptáte, co pro nás znamená naše stavba a já vám na to odpovím... Nezeptám. No moment. A co se mě teda chcete zeptat? Já se vás chci zeptat, jestli si mě vezmete za ženu. Ale jo. Vezmu. Děkuju. Takže vy už víte. Ne. Já nevím vůbec nic. Podívejte se, já si vás prostě vezmu. Já už jsem vzal tenhle týden tohle povídání za našeho inženýra, pak jsem vzal no spoustu jiných věcí, tak proč bych si nevzal vás? Je to nakonec mnohem příjemnější, když se tak na vás dívám. Je mimochodem, moc pěkně se na vás dívám. Na vás taky. Jste docela milý. No a teď vážně. Takže vy nejste od zpravodajského filmu? Nejsem. Jmenuji se Olga Javorská. No. A dneska jste šla úplně náhodou kolem naší baráku. Tam bylo na plotě napsáno Hanousek je vůl. No a tak vás napadlo, toho vola si vezmu, co? To nenapadlo mě. Mimochodem na těch vratech vůbec nic není. Protože jsem to zamazal vápnem kvůli těm filmařům. Jo, a koho to teda napadlo? To, že si mě vezmete. Baštu? Bonárka? Hubičku? Věřinu? Bořka. Já tak vy znáte Bořka Stark? No, už 2 roky. Aha. Tady vám to všechno Bořek píše sám. Děkuju. Milý Josefe, před 2 lety jsem se seznámil s Olgou Javorskou. A zamiloval se do ní. No tak povídejte sama o té velké lásce. Bude se to moc pěkně poslouchat. V pracovní době. Je to nějaký hluchý. Slyším, ale nerozumím. Jako na vojně. No tak jako ve škole, no. Dělej. Láska. Brzo. Svatba. Radnice. Ano, tak je to tady. Poctivo to posledního z nás. A bude spokojený, tlustý, bude si hrát s dětičkama, s vláčkem, podepisovat žáka. Květiny bílé po cestě. Tiše pera. Tiše, pánové, jdeme. No, jdu něco nakoupit na oslavu, pojďte. Ubohá rusálko bladá, nezhasni. Takže prosím vás ještě jednou, ať si to všechno ujasním. Tady vás Bořek prosí a všechno tady vysvětluje. Jo. A on je teď někde na Kubě. No právě tam. Uh-huh. Ještě 1 rok se zdrží. Uh-huh. Ale jenom když bude ženatý. Má se stát vedoucím nějakého depa. Je tak. A není tam nějak moc dlouho? No ten rok to ještě vydržím. No. My se tím dostaneme domek k družstevní výstavbě. Tady. Ale to je taky podmíněno tou svatbou. On tak prosí právě vás jako kamaráda, kdybyste ho zastoupil jako ženích. Jo, takže já si vás jako vezmu, ale vy budete Bořkova žena. No, přesně tak. Svatba zastoupení. Mm-hmm. To právě umožňuje zákon, pokud je náš občan pracovně dlouho v cizině. Mm-hmm. Jo, no. Tak když to zákon umožňuje, a když se máte s Bořkem rádi, no tak já si vás vezmu. Co se dá dělat proti přírodě? Díky. A nebude to vadit vaší ženě? Ale ne, to právě prožívá šťastné manželství. Gratuluju. Ale s jiným. Ha. Promiňte. Nezlobte se, prosím vás. Nemáte kousek chleba? Já mám totiž strašný hlad, no já vždycky, když řeším něco důležitého, dostanu hrozný hlad. Jíte tlačenku? Ha. Ale je včerejší. Dnešní tlačenka neexistuje. Takže já vás zvu na svatební tlačenku. A dáme si dohromady dokumenty. Jaké? No, křestní list, občanský průkaz, očkovací průkaz.
Bez dokumentů nelze ani svrvání rozvod. Bez dokumentů vás nemůžu ani pokutovat. Podívejte se, třeba včera já jedu přes křižovatku na tu, co je v prostředku, na tu růžovou. Doklady? Pokuta? Stovka? Jdeme. Jo, ta tlačenka je durinská. Hlavně bych chtěla mít hodně dětí. Protože jsem byla sama a vždycky jsem strašně toužila mít bráchu, který by mě chvilku mučil, chvilku ochraňoval. Chtěla jsem, aby byl zrzavej. Nebyl žádnej. No vidíte, a nás bylo pět. Podívejte se. Tady, vidíte, ten nalevo, ten ušatý, to jsem já. Tady napravo, to je naše koza. Ta byla rezatá, ta by se vám určitě líbila. Ale vy jste byl docela pěkný. Jo, děkuju. Takže moment. Jo, rodný list. Rozvodový list, ještě ten očkovací průkaz. Lucie, hezký jméno. Promiňte, jo. Ale ne, nic se nestalo. Lucie, ona byla taky zdravotní sestra. A primář se jmenoval Petr, tak jim ty dvě jména šly nějak líp dohromady, no. No a já jsem se dal na rum a pak mi dal bonárek přes zubu. A vy žijete úplně sám? Ale nás je přece pět. No dobře, ale čtyři z vás odjedou každý pátek rodinám, ne? No tak naštěstí ve stavařině je spousta byrokracie, takže než vyřídím všechny papíry, je tady pondělí a kluci jsou zase zpátky. Že vás to papírování baví, když je venku tak hezky, kvete louka. Co takhle lehnout si do trávy? Hm? Jo, lehnout si do trávy, ale to je strašně nepohodlný a pak tam štípou ty brabenci. Poslechněte, vy jste ale strašně pohodlný člověk. Hezkej, ale línej. A tak já jsem si spíš zvyknul. Já si přečtu nedělní přílohu a týden zase začíná. No a co oni? No oni si nezvykli, oni ne. Podívejte se. Podívejte se, co jenom proinzerovali. Tady, jo? Prosím. Tady. Zatrženo, prosím. Jo. Pohledný mistr by se rád seznámil. Dvě srdce ve stavbařském rytmu. Dobrý, co? No. No a tady, prosím. Jo. Pro nesmělého kamaráda hledáme milou přítelkyni na celý život. Povšimněte si laskavě značky, prosím. Značka cement. No, cement. No. No, dobrý. Dobrý, no. No a co, nic, ani brzy. Ale jo, něco by se našlo. A pak každý můj kamarád má manželku, tam má spoustu svobodných přítelkyň, takže já jsem vypil nejméně 100 hrničků čaje. Jo. Já jsem pil čaj indický, čínský, černý i zelený, jasmínový, anglický, pak jsem pil bylinkové ty, pak jsem pil malinový čaj, jahodový čaj a jednou dokonce i urologický. A to bylo strašné, to bylo něco strašného. A to oni teď věří, že já bez inzerátu? No tak necháme je přitom, ne? A proč? Je to pohodlnější, než něco vysvětlovat a pak oni si dost dlouho hráli se mnou, tak teď jsem na řadě zase já, ne? Tak aby šla uvařit ten čaj, ne? Aby to šlo, jak je u vás zvykem. Já umím dokonce i urologicky. Aha. No, na ten jsem expertka, státem zkoušená. No a jak se to vlastně dělá? Co? No ta svatba, zastoupení. No nevím, si normální obřad, normální pusa, hostina, jo, tak. A pak konec? Nic? Čůrem domů, co? Ne? Zastoupení. Ale jo, pro Božka rád. On za mě taky jednou vzal směnu, když mě chytli plotinky. No. A už jsou tady. No tak co, pravda nebo iluze? No tak, necháme jim tu iluzi, ne? Můžu, jo, okay. Jako. Tak, jele, ženy jsou stříbrné misky, na něž klademe zlatá jablka. Tady grácie, svatý Václav, romance, takový plnil, co dala samou obsluha, no. Jo. Tak bych vám chtěl, milá... Olgo. Ano, milá Olgo. Děkuji. Teda všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Totiž ono, manželství bez dětí, to je jako nebe bez sluníčka. No, jako no tak jo. No, pánové, trošku hudby si dáme. Jo, smím prosit. Jo, Olgo. Tady když s náma dělal ještě Bořek Stárek, je. Ten vám to tady vždycky zaplnil buchtama až po strop. Charleston, to bolí, prčel až do rána. Ne, to je ještě ty hodnej pustý, kdo si to dovolí. Bere z tábora, prosím. Děkuji.
Pánové, já jsem se totiž vždycky domníval, že tanec je jenom za účelem toho, aby člověk utrhl nějakou ženskou. Pane Hourka, nechcete se vsadit o dvacku? O co? Že se neotočíte tady ke zdi a nebudete odříkávat koledy. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu, nesu koledu, upad jsem si na ledu, protože jsem moc pil. Vyhrál. V pořádku. Andlu jsem neviděl a tátovi nic neřeknu. Tišejí, pane Bašta, už je hodina. Jaká hodina, táto? Před chvilkou skončil večerníček. Jo, večerníček. Tuhle dobu spí už i tak má Dvořáčko. Autobus poslední je pryč. To nic. Hourka, pojďte se vsadit, že my dneska budeme spát u vás na vrátnici. A kde budu spát já? No, vy přece musíte v noci hlídat, ne? No. Tak budete dělat tady, Olze, takovýho andělička závodního strážníčka. No tak to jo. To zvládnu 100%. Dobrou noc. Čiže tady člověk, aby pamatoval na všecko. Já mám strašnou radost to, že Josef bude muset mít nádobí, kupovat konvalinky na bude, že skládat si kaloty pukama sobě, že strašně slousne. Bude vymýšlet veškerý možný diety a bude mu to vůbec co platný. Něco bychom ale koupit měli jako svatební dár. No flašku. Flašku? No, flaška vždycky bodne. Plnou kolibku flaši koupíme. To je nádhera. No, nádhera, ale pěkně drahá. Dobré jítro. Prosím. Kakao. Dvě živnečky, rohlík, máslo, med. Dobré jítro. Dobré jítro. Díky. Tak takhle v posteli jsem naposledy snídala, když mi bylo 10. Jsem měla spálu. Nechcete? Ne, děkuji, já už jsem po. Jo. Jo, a mám pro vás samý radostný zprávy. Mm-hmm. Bašta mě půjčil vůz, kluci to dneska vezmou za mě, takže se můžeme celý den věnovat vdavkám. Mm-hmm. Bořek tady bydlel s váma? Ano. Tady, prosím. On byl vedoucí, já jsem byl jeho zástupce. A proč jste byli spolu taky na vojně, jo? Pochopitelně, u PSáku. Já jsem sloužil v jeho družstvu. A proč on byl vždycky o kousek vejš než vy? No tak asi byl lepší, ne? Jo, a pak byl taky o 20 nějaký vyšší než já. No, on Bořek byl prýma. On uměl máknout, měl v životě štěstí, jo. A když si ode mě jednou půjčil košeli, tak mě ji vrátil vypranou. Sice v prášku na nádobí, ale vypranou. Ještě něco, prosím. Ten met je výborný. Od dědečka, prosím. On měl včelín u lesa, 6 stůlů a palírnu švestek na černo. Dobrý den. No, dobrý den, Hourka. Tak to auto máte, umíte. Děkuju vám. V servízu by to stálo 25, jestli ne víc. No, tak my vám to v okno brigádně zašalujeme. A v komunálu by to stálo 100. Jestli ne víc. Tak jdeme. No, jdeme. Naschledanou. Naschledanou. Nejdřív pojedeme na radnici? Jak se vám líbí? A, pardon. To se vám ve vašem pyžamu nelíbím. No tak, něžná dívka v pánském pyžamu, to by se snad mělo zakázat, ne? Na, máte pravdu. Je to tady. Ano. Paragraf 52, svatba v zastoupení. Zástupce ženicha či nevěsty jedná na základě plné moci. Jedná se s ním jako se svatebčanem. Vypadá to, jako když si to někdo z legrace vymyslel a on je to zákon. Teda tohle jsme tady ještě neměli. A už jsme tady měli hodně zajímavých svateb. Ano. O Vánocích si u nás bral jeden nor Japonku. Nerozuměli si navzájem ani slovíčko. A navíc ten japonský tlumočník měl zánět o kostice a norský španělskou chřipku. Pak jsme tady měli pyrotechnickou svatbu, no a ta nám taky nádherně vybouchla.
Poslyšte, a váš zdravotní stav je vám znám? Aha, pardon, vy to vůbec nepotřebujete, že? Prosím. Děkuji. Tak, no, děkuji. Prosím. Kdybyste měl někdy volnou chvilku, víte, my máme dole v umývárně takový boiler a nikdo si s ním neví rady, studená teče, studená teplá taky. Taky studená, no, taky. Tak já se na to podívám. Oddám vás za to osobně. Sprchám taky, rozumíte? No. Máme je společně a společně nám kapou. Tak to bude těsnění. Aha. Já budu vám velmi zavázán. Hmm. Na svatbě vám zahraje na varhany doktor Kremda. Je to můj švagr, ale hraje výborně. Co byste si přála slyšet? Nejbližší možný termín svatby. Jo, prosím. Ano, samozřejmě. Tak, v pátek ve 13 hodin. No, dobře. Platím. Teda to je zajímavý zákon. Poslyšte, ale upřímně, není to tak trochu k vzteku brát si takhle krásnou ženskou jenom v zastoupení? Pánové, mě tak čtvrý si pomyslím, že na tom dva roky děláme, pak se sem nastěhuje nějaká familie a 30 let se v tom hádám. Kdyby ty jejich vztahy byly aspoň z polovičky tak žavý, jak hycuju teďka já. No, to je fakt. No, snad aby jsme šli, ne? Proč? Už? Že co? Vy děláte jako blázni, aby se o vás psalo. O mě píše akorát Hostinský pod tu kolonku, má dát a je mi dobře. A čím víc píše, tím je mi líp. Ale dětku, tady jde přece o Josefa, dovolíš? Zásky. No musíme víc máknout, dík. Aby jsme nemuseli na to futro nic psát. No a aby měl Josef víc energie na děti. Co děti, děti? Děti se dělají automaticky. Šup sem, šup tam a hotovo. Hlavně, když je po ruce šikovná ženská, co není moc hubená. No to je fa. Ale dětku, to není jak za vašich mladých let. Šup sem, šup tam a už se křtilo. No ne? Dneska stát na to dítě platí, tak jste pořádně odvedenou práci. Jo. No bodej. No jo. To vidím. Co pak tohle je nějaká pořádná práce, tohle to, no. Kluci mají pačesy až po ramena, holky nosí kalhoty. A když se narodí trojčata, tak přece dá MNV dostane diplom. Dobrý den. Zdravíčko, šéfe. Dobrý den. Pan Bašta. Prosím. Já jsem Bokurka. Těší mě. Bašta. Módní závod Rosenbaum. Vy jste mi prý telefonoval? Jo, jo, prosím, posaďte se, prosím. Pojďte tady. Děkuji vám, pane. Pojďte místo. Děkuji. My vám děláme tu dvojku na pátém bloku, že jo? Ano, přesně tak. A vy jste na družstvu žádal exkluzivní změnu. Ano. Žlutavý kachličky do předsíně a lahvově zelený italský ano. Do koupelny. Do koupelny, přesně tak. Kdyby to bylo v zásadě možné. Víte, pánové, já jsem proti úplatkům, ale rád to udělám. V zásadě to možný je, když se v zásadě vy nasnažíte. No Helen, jak to... Ukaž pánovi Pepu. Tady no, Pepu. Prosím. Tady je Pepa. Aha. No a tak na tohle pána bychom potřebovali ušít svatební šaty. Express. Do tří dnů. No, tak míry jsou přesné, brali jsme dneska v noci, má to být překvapení. No, podívejte, pánové, do postavy, dovolíte? Do postavy bych se možná trefil, ale ten pán by musel nejméně dvakrát přijít na zkoušku. No moment. A co když se někdo dá u vás ušít šaty a nemá čas přijít? No tak v takovém případě je za tu dámu zkouší manekýnka, která má podobnou postavu. Mm-hmm. Víte, že jste celý Joze. No počkejte, jak no, nevážně, lehněte si, lejte se. Počkej, já Čáro, lejte se. Pojďte se, pojďte, bubička, bubička. No, pánové, já se nebojte, pane Bokurka. No, já se nebojte, se. Pojďte se, přidržíme hlavičku pěkně, ručky. Ano. Podejte se osudu, vidíte. No, lejte, to je to. Pánové, on se vešel do Pepy. Opravdu. No a máme to. Zvedáme se. Do postavy trefky. Já to spalím, chlapci. No, takže vy dodáte šaty, postavu a my dodáme kachlíčky italský. Tady máte jedno jako vzorek, co? V pořádku. Jdete tedy do tří. Tady, pardon, zapomněl jste si Pepu. Děkuji. Pánové, kolik jsem... Ale ne. Vy fakturu, my fakturu, ať jsme kamarádi. Kluci, pro jednou uděláme výjimku, ne? Tak vám děkuji a tady je moje vizitka, prosím. Zástupce ředitele. Ano, Bokurka, prosím. Jo tak, tak to do dvou dnů.
Tak dobře, do dvou dnů. Italské. Víte, pánové, každý jižní národ má nenapodobitelný vkus. Aha. Tak to je fakt. Hmm. Tak já se klaním, pánové. Klaním se. Do dvou. Spolehněte se. Do dvou. Klaním se. Evo Kulkan. Kdyby tak věděl, že se to vyrábí v Rachovníku a že to je kvalitní trojka. A já pořád koho mě připomíná? Druhej. Co? Králík. Mami, já vím, že je hrozně hodnej, ale nezdá se ti, že už ho trochu moc neužíváš. Ale vždyť se sám nabít. A umí ten tvůj Stárek taky tak pěkně klepnout králíka jako tenhle? Bořek Stárek umí všechno líp, maminko. Jo, to je klacek, podívejte se. Pěkný, co? Kusanec. Děkuju. Až budete mít zase chuť klepnout, zamordovat nějakého dalšího králíka, tak si klidně přijďte, když vám to jde tak dobře od rukou. No to já přijdu rád. Já si vždycky představím, že je to Stárek a už jí má za uši. Co jste to říkal? A že máte chalupu jako hrad, paní Javorská. No jenom, že už to taky potřebuje mužskou ruku. No, severní strana je trochu vlhká. My se na to s klukama jednou přijdeme podívat. Ale teď přijďte jednou taky jenom. Aha, rád. Ogo, podívej se, jestli se nám nepálí nádivka. Tak já bych vám totiž ráda něco řekla. No, víte, že mě připomínáte mou první lásku. Vážně? No. Jíte rád dolky sypaný tvarohem? No, dolky to jsou moje zamilované jídlo. A ryby? Tak ryby nemůžu ani cítit. Já mám rád tlačenku. Váš tatínek musel být poryblý hanousek z Jabkenic. No já? No vidíte, no. Vy jste mohl být můj syn a Olgy brat. To je jenom tak mezi námi. Nepálí, ale už se trochu připálila. No, to nevadí, no. Přidáme trošku víc kompotu. Děkuji vám. Celá rodina už, pane Hanusko, o tom zastoupení ví. Dáte si radši prsíčka nebo stehínko? No tak mě to jedno, já jím na kantýně. Dáme obojí a navrch ještě biskupa, aby vám neutekla. Teda vy vaříte, paní Javorská, jako maminka. Nezlobte se, chtěla jsem vidět, jak budu vypadat. No, vy vypadáte jako sobotní ráno, když se pak dva dny nemusí nic dělat. Líbím se vám? Moc. Máte z toho radost? No, mám i nemám. Moment, to tomu nerozumím. No, já vím, že jsem docela hezká. Ale ono to má i své špatné stránky. No tak to nevím, co je špatného na tom, když je ženská hezká. No, to je právě ten omyl. Každý by vás rád pozval na hory, do kavárny, no, na ples. Ale všimnul jste si, že ty ošklivky se vdávají daleko snadněji? Tak vidíte, to mě nikdy nenapadlo. No právě. Každý mužský si totiž myslí, že žena, když je ošklivá, tak určitě dobře vaří. Stará se o děti, o domácnost. No Bořek byl první, kdo mě nabídnul manželství. A vždycky, než jsem si sedla, tak zůstal stát a nosil mi květiny. A? Můžu vám nabídnout čaj? No, já už musím jít. Já si skočím pro kapa. Přišla jsem nevhod? Ale ne, u něho nikdy nemůžeš přijít nevhod. No, tak jsem ráda, že jste si našli takového hezkého ženicha. Bude vám to spolu slyšet sama. Nevím, který z nich by byl lepší, jestli ten kubánský nebo tuzemský, tenhle ten. Ale závidět ti budou všichni oba. Mami, já ti teď ani nevím, které z nich se mi vlastně líbí víc. Tak nashledanou na radnici. A svědka máte? No tak svědka nebudenou se jakou dopravní nehody. Vy se na tu naši svatbu vůbec netěšíte. No, tak... A vždyť si mě neberete doopravdy. Vždyť je to jenom jako. Já vím.
Právě. Dobrou noc. Dobrou noc. Nechceš si ten čaj vypít sama? Je, to je dobře, že jsi doma. No, kluci, ahoj. Bonárek ti zavez auto do garáže a my jdeme. Kam? Do zasedačky, kluci nám tam druhé místo. Ale ne, kluci, já jdu do postele. No právě, Jose. No, teď tady jde právě taky o postel. Pan doktor Pejš z Prahy přednáší o lásce a manželství s dotazama. Ale kluci, teď mi je všechno jasný. No, ne. Věda ti teprve objasní, co ti kamarádi a rodiče zatajili. Jdeme. Ne. Já jdu taky. Ale do hospody. Radíšku, ještě jeden rum a ten papír ještě jeden. Tak. Tak rum je. Papír došel. Mám tady starý jídelní lístky. Děkuju. Guláš. Olinko. Mám z toho v hlavě guláš. Z naší svatby nic nebude. S dovolením? Prosím. Už delší dobu vás pozoruji. Máte problém? Člověče, vám taky nic neujde, co? Doktor Pejř. To mě těší, já jsem na lousek. Měl jsem tu přednášku a ujel mi autobus. Ale jděte, a to nic, to si nic nedělejte. Tady ujede autobus každému, to je u nás v kraji zvykem. Rád vám pomohu, jedná se o manželství, pokud jsem omylem zaslechl, že? Jo. Milí mladý muži. Ano. Manželství je hra, v níž se partneři, čili hráči, ani příliš nepídí po tom, jaká jsou vlastně pravidla hry. Děkuji. Mohu-li dát někomu radu, zda si může či nemůže vzít partnera, kterého si vybral, řekl bych, vezměte si ho, jste-li schopen nebo schopna snést jeho nebo její nevěru. Teď jsem vás ranil, že? A to ne. Ať je klidně nevěrná. Hlavně, když to bude se mnou. Pokračujte, prosím. A řekněte mi všechno. Podívejte se. Vám jede autobus v 6.30. A tak půjdeme ke mně. A tam si o tom ovšem popovídáme, člověče. Když vy z toho sexu musíte být strašně utáhaný. A víte, že ani ne? Nesu vám čaj s rumem. Kolik je? Půl jedenácti. Yeah. No, všichni vás vzkazujou pozdravovat a že za vás vzali směnu. Yeah. Že prej potřebujete klid. No, já se oblíknu. Já, kvůli mě se nemusíte stydět. Já byla vdaná celkem třikrát. Jo. A prej tady byl doktor až z Prahy. Kvůli tomu ženění. Někdo tady byl. Doktor je dobrý, akorát když je potřeba uříznout nohu, jinak si stejně musí každý poradit sám. A na manželství je jediný recept, aby byl mužský doma čilej. No, jdu vám hosta. Ano, Urka, dvě kafička. Bylo by to možný? No, za pětku je všecko možný. Buď zdrav. Buď zdrav. Já jsem Tesárek. Hanousek. A Vašek Tesárek. Včera jsem přiletěl tady odsaď. Jo tak, ty jdeš Vozdárka. No, tak se posuneš. Moc tě pozdravuje a posílá ti tady to za to, že ho zastupuješ v těch srdečních záležitostech. A jak se mu tam vede? Fajn. Živý, opálený, rád, že tam bude ještě rok. Jsou tam moc krásní lidi. Hlavně ženský. To je krásný dárek. Hmm? No, ale do Vánoc vám nevydrží. Ale Vodrášková, vzala si ten baránek a šla uklízet někam jinam, jo? Ženo. Já mám tady tu debatu o ženských kazit nebudu. No a co Rachota, povídej. Fajn, pro našince trochu mozorko. Tam je i ve stínu takový vedro, že je lepší dělat na slunci. Ale dá se to všechno zvládnout. No tak vyprávěj. No. Já nemůžu. Za hodinu mi jede Ostravan, ale abych nezapomněl, buď tak hodný,
To jsem taky slíbil vyřídit. Zajeď na Vinohrady. Aha. Na tuhle adresu. Slíbil jsem to Božkovi. Maruška Blechová, Francouzská 32, Praha, Vinohrady. No a co s tím? No, kdyby si nějak zajímavě sdělil, že je teď volná. No a tyhle taky, jo? A potom tyhle. Tatež. Ne, moment. Ta tam nepatří. S tou má Bořek asi jiný úmysly. No tak já musím. No. Ty se vracíš na Kubu? Ne. Za měsíc nastupuju na metru. To je škoda. Proč? Ten chlápek by tam potřeboval dostat přes zubu. Aha, no tak fajn. Pojď rád. Tak někdy na viděnou. Ahoj. Prosím. Copak, Hanousek? Horka, to kafe si můžete vypít. A tohleto, to vemte domů mladým a dětem, že je pozdravuju. Já si dám náhradní volno a jdu osobně zrušit tu veselku. Opravdu nebudete? Ne, já řídím. Ta tak hned nepřijde. To víte, trvalá hrozně dlouho trvá. A i kdyby přišel pane Hanousek, to jí přece nemůžete udělat. Ale můžu, nemůžu. Já k tomu mám taky svý důvody. Podívejte, ať si na to najde někoho jiného, já jí šoféra na svatbě udělám velice rád. Já vím, ale to chvilička sebezapření, co vám to udělá, a na radnici jste tak hezky zapsaný. To už opravdu nejde zrušit. Ale co by to nešlo zrušit? Já už jsem viděl zrušených svadeb nejméně jednu. No jo, ale víte, co to je svatba na malém městečku? A kdyby to byla druhá, ale první, to už by Olze nikdo do smrti neodpáral. Hosti se zvaný, svatební dary, fotograf. Bůh, ty jsem napekl. Pane Hanousek, Tvarohovou. I když vím něco, co vy nevíte? Člověk nemusí vědět všecko. No dobře, taky neříkejte, že jsem tady byl. Co má člověk v osudu, tomu stejně neujde, jako moje sestřenice Aneška. Ta si vzala bratrance Vojtěcha kvůli půlí. A když potom rozhorali meze, samozřejmě, že šli od sebe. A ona se vrátila ke své první lásce, jako Toníkovi, který ale byl tenkrát na té svatbě za svědka. A co čert nechtěl. Byl bratr toho odávajícího. No a ten Toník ji vzal do rodiny jako představit se. A tam vám najednou vzplál takovej vztah mezi Aneškou a tím odávajícím, že mají tři děti a jsou do dneška šťastní. Osud. Tady jsem vám našla to povídání o svatbě v zastoupení. K ničemu vás to nezavazuje, Olga vám na krku nezůstane. Tak jo. Víte, já jsem taky dlouho nevěděla, jestli jsem udělala dobře, když jsem si vzala toho svýho Roberta, jestli by jako ten váš tatínek tenkrát nebyl býval lepší. No, a vidíte, dneska jim chodím oběma na hrob dávat kytky a jsme s osudem srovnaný. Já vám děkuju za sebe i za Olgu. Vejslušku dostanete, na dvoře si můžete klepnout králíka, který ho chcete, ale nejlepší by byl ten strachatej, on se trochu motá. A tohle si vemte sebou. Je s láskou pálená. Ta vám pomůže. Soudruh náměstek se nechává poroučet, dělal panáka třikrát. Ukáž, to je pěkný, i počívku dali. Kolik? Lidi nás mají rádi. Když primu dáme do koupelny ty italský kachlíky, co se vyrábí v Rakovníku, tak je to za materiál 800. Nejenže sám stál, ale dokonce sám i to špendlil. No moment, a co s tím tady blbneš na chodbě? No je tam, svítě, má to být překvapení, ne? To rád zařídím. Tamo. Pepi! Jozef, představ si jde! On tam není. Tak co bylo, kluci, jak povídejte? No co ono, prostě Nobl hotel se vším všudy, vrátnej tam sice ve skvěru, ale mluví francouzsky, anglicky. Velký prcek, tam stojí asi jako u nás v kantýně 15 metrů točenýho salámu, no a oni mě tam vzali do kotelny, abych se na to jako podíval, no jak jsem to prohlíd, rozumíš, no pinglové kolem mě lítali jak včeličky. A když jsem se zmínil, že tadyhle hubička,
je expert přes plynárenský kladící zařízení. Provozář se nechal vidět a tohle všecko máme za personální cenu. No, to je fakt. Co to má být? No, co by to bylo? No co? Chlapec se nám loučí se svobodou, ne? No počkej, aby nám vydržel do svatby, aby se nám nerozsypal. Mu Petr, že na ženicha moc veselý nevypadá, spíš to jako ne? Jožin z bažin. Jak má podle vás asi to vypadat to. Ženich, co? Frajer je hezký, opálený fešák, frajer na ženský, prostě něco jako Bořek Stárek. Olgu si v podstatě bere on. Já ho jenom zastupuju, tak pánové, konec představení, nazdar. No, nazdar. Jsem, rozumíš tomu? Jo, paragraf 52. Svatby v zastoupení, zástupce jedná na základě plné moci. Jo. Zástupce jedná na základě plné moci. Zástupce, jo. Pánové zástupce. Já viděl, že v tom bude nějaký podraz. Teda protože nejsme na pracovišti, tak ti zcela soukromně říkám, že jsi u mě cvok, který zastupuje holkaře. Co pak se mohl vědět, že se do toho tak začíte? No kdo mě dával inzeráty? Kdo mě psal milostní psaníčka, no? No moment, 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 to jsme ale tajnou viděli před tebou živou, pěknou ženskou, ke který máš nějaký vztah, aspoň jsme si to mysleli. Prosím tě, jaký vztah? Chce počepet se Stárkem, tak šup tam s ní. Vztah je pro kočku. No když to vidíš takhle, tak šťastnou cestu, dej to sem. Dej to sem. Tadyhle máš na ten svůj citovej funus, černý kvádro do rakve. No co? Salonek pro smuteční hosty je objednaný, zaplacený. Napitem, aby tam měli tak něco k pití, jak jídlu, ještě něco, něco. To je to, to dobrý. Teda takhle namidlit schody takový pěkný holce. Ještě jí postrčit k Stárkovi, ty... Kruci, tady se něco musí přece stát. To by tak hrálo, aby se něco nestalo. Jdeme! A dávej pozor, jak za sebou práskrem dveřma. Renko? Helenko, státní linku, prosím vás. Jo, děkuju. Národní výbor? Tady Hanousek, dobrý den. Dobrý den. Tak co, sprchy v pořádku? Jo, fajn, fajn, výborně. Jo, pručí zařídím. Jo, a já bych měl taky k vám takovou malinkou prosbičku. No, potřeboval bych tu svatbu o den dřív. Co, nejde? Aha. O 3 hodiny? Dobrý, beru. Aspoň budu dřív v posteli. Tak, děkuju. Jo, zástupce nemůže být ten. Zástupce nemůže být ten. Tak prosím, slečna Javorská, pan Hanousek. Tak ještě jednou, slečno. A klidně se červenejte, když je to pravda. S Bořkem Stárkem jsem se seznámila před 5 lety na maškarním bále. Byla jsem za Berušku. Třetí den mě slíbil manželství. Ale už první den, když jsme... Promiňte, pardon. Prosím tě, kde jste všichni? Že jsme tady, slečna Veruška nechtěla ze začátku ani slyšet. Je teď komplý prozatím mě velice šťastná s jedným ženatým důstojníkem, že? Bože. Slečno, prozatím vám Věruško, děkuju. Prosím. Karliku, postarej se o slečnu. Věruško, prosím. Haska. Pozajte se. Tak. Věruško, na mou duši vám slibuju, že to zůstane mezi náma jako vojenský tajemství. Já vím. No tak, povídejte, jak to bylo s tím Stárkem? Tak, on chodil denně okolo naší chalupy do práce. Já. A vždycky mě nechal na plotě kytku. Jednou to byly Poměnky, pak Petr Klíče, Blatouchy. A při rezedě jsem mu... teda podlehla.
No tak jestli potomhle ta holka neprohlídne, tak vypiju na ex liter hašenýho vápna. Jdeme. Chtěl jsem vám jenom říct, že všechnu zodpovědnost beru na sebe, protože tohle, to je moje akce. Jdeme. Vypadal jste docela jako pravej ženich. Šlo mi jaký zkušenosti. Já celý život předávám něco někomu jinému. Jak to? Podívejte se. 2-3 roky dělám na stavbě, pak přijde kolaudace a konec. My se stěhujeme jinam. Olko. Ženy jsou stříbrné misky, na něž klademe zlatá jablka. Tady grácie, svatý Václav Romance, takový plnil, co dala samou obsluha. No. Jo, tak bych vám chtěl, milá... Olgo. Aha, milá Olgo. Teda všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Totiž ono, manželství bez dětí, to je jako nebe bez sluníčka. No, jako no tak jo, no, pánové, trošku krásně. Hudby, si dáme. Jo, mým prosičku. Jo, Olgo. Tady když s náma dělal ještě Bořek Stárek, ten vám to tady vždycky zaplnil buchtama až po strop. Charleston to bolí, prčel až do rána. Ne, budeš tak ty hodnej kusty, kdo si to dovolíš. Bere z námora, prosím. Pánové, já jsem se totiž vždycky domníval, že tanec je jenom za účelem toho, aby člověk utrhl nějakou žicku. Pane Hourka, nechcete se vsadit o dvacku? O co? Že se neotočíte tady ke zdi a nebudete odříkávat koledy. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu koledu, upadl jsem si na ledu, protože jsem moc pil. Vyhrál. V pořádku. Andru jsem neviděl a tátovi nic neřeknu. Dobrý to mi! Vohražový! Tišejí, pane Bašta! Už je hodina. Jaká hodina, táto? Před chvilkou skončil večerníček. Jo, večerníček. Tuhle dobu spí už i tak má Dvořáčka. Autobus poslední je pryč. To nic. Holka, pojďte se vsadit. Že my dneska budeme spát u vás na vrátnici. A kde budu spát já? No, vy přece musíte v noci hlídat, ne? No. Tak budete dělat tady, Olze, takovýho andělička závodního strážníčka. No tak to jo. To zvládnu 100%. Dobrou noc. Čekej. Že tady člověk aby pamatoval na všecko. Já mám strašnou radost to, že Josef bude muset mít nádobí, kupovat konvalinky na bedeže, skládat si kaloty pukama sobě, že strašně sloustne. Bude vymýšlet veškerý možný diety a bude mu to vůbec co platný. Něco bychom ale koupit měli jako svatební dár. No flašku. Flašku? No, flaška vždycky bodne. Plnou kolibku flaše koupíme. To je nádhera. No, nádhera, ale pěkně drahá. Dobré jítro. Prosím. Kakao. 2 živnečky, rohlík, máslo, med. Dobré jítro. Dobré jítro. Díky. Tak takhle v posteli se napsíte. Už tak panu Hnouskovi je tak čistý, že by i básník zajásal. No tohle jste řekl. Promiňte, Olíko, já jsem se vás nechal nějak dotknout, to bych teda to už si nedovol, pochopitelně, jo. Tak já jsem moc rád, že máme takhle milou známou. Takže mi ho konečně ukážete živýho? No ukážu. Jo, jistě, jistě. Jenom ještě taková malá otázečka. Mm-hmm. Kde pak děláte? U dětí. Jsem zdravotní sestra. No tak, tak to je vynikající. Ano. Proč? No víte, my máme s určitými zaměstnáními
jisté špatné zkušenosti. Například jedna naše servírka, teda ona to nebyla ona servírka. Servírka nebyla, no. Ona to spíš byla taková hubička, veď hubička? No, je to teda už dávno, že jo? No, tak vy jste zdravotní sestra. Ano. To já jsem vám jednou žel s tím. Se žlučníkem. Jo. V nemocnici. No, ona tam byla. Já se jmenovala Marcel. No. Pánové, ten si nepamatuje nic, si to nepamatuje. Tak já myslím, že tady slečnu... Olinku. Doprovodíme k Josefovi všichni, jdeme. Takovou vzácnou návštěvu jsme tady ještě neměli. Bylo tady sice pár ministrů, ale vy jste mnohem hezčí. No, jdem. Tam? Tam. Mluví tam rádio? To je Hanousek. Špatně naladěnej. Moment, jo. No, to je v pořádku. Děkuju, kluci, prosím. Tomáš. Počkej, proč já? Tomáš, ty jsi sloužil na vojně u spojařů. Dělej. No jo, ale v kuchyni. Takže poslouchejte, vy se mě zeptáte, co pro nás znamená naše stavba a já vám na to odpovím... Nezeptám. No moment. A co se mě teda chcete zeptat? Já se vás chci zeptat, jestli si mě vezmete za ženu. Ale jo. Vezmu. Děkuju. Takže vy už víte. Ne, já nevím vůbec nic. Podívejte se, já si vás prostě vezmu. Já už jsem vzal tenhle týden tohle povídání za našeho inženýra, pak jsem vzal spoustu jiných věcí, tak proč bych si nevzal vás? Je to nakonec mnohem příjemnější, když se tak na vás dívám. Je mimochodem, moc pěkně se na vás dívám. Na vás taky. Jste docela milý. No a teď vážně. Takže vy nejste od zpravodajského filmu? Nejsem. Jmenuji se Olga Javorská. No. A dneska jste šla úplně nahoru kolem naší baráku. Tam bylo na plotě napsáno Hanousek je vůl. No a tak vás napadlo, toho vola si vezmu, co? To nenapadlo mě. Mimochodem na těch vratech vůbec nic není. Protože jsem to zamazal vápnem kvůli těm filmařům. Jo, a koho to teda napadlo? Tady na ubytovně se nic nevyplňuje. Až se budete vracet, tak ji dostanete zase zpátky. Když se nevrátíte, vím, že něco není v pořádku. Prosím, druhé patro, poslední dveře. Děkuju. Prosím. Pozor, pozor, druhá kolej. Za chvíli projede zajímavý vlak. Dobrý den. Dobrý den, Hanouska. Jo, tak okamžik, momentík. Oheň, cigaretu, hašlerky? Ne, děkuju. Račte dál.
Jmenuji se Olga Javorská a hledám... Rudolf Bašta. Karel Věřina, Věřina Karel. Jenda Hubička. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Jirka, ten hodnej z Rostok. Rum? No, maličko. Tak prosím, posaďte se. Posaďte se. Tak, a teď nám řekněte, slečno, proč pak hledáte Josefa? Já bych ráda mluvila s panem Hanouskem v soukromé věci. Aha, no podívejte, slečno. Víte, my jsme tady jedna parta. A Hanousek to jsme vlastně taky my. Čili co jste nám přinesla? No, to je taková intimní záležitost. Je, tak tohle to slovo strašně nerad slyším. No, to nerad. Prosím? Ne, totiž my jsme v loni dělali nahrádku, víte, a peníze nám tam chodili k jedný hostinský. A tak, když viděla moji výplatní pásku, tak se mnou byla okamžitě intimně v jiném stavu, viď? No. Aniž jí znal. No. Měsíc jsme potom scháněli pravýho tatníka, než jsme ho sehnali. Teda chučího, ale pravýho. No. Tak o tohle opravdu strach mít nemůžu. No. To, že si mě vezmete. Baštu? Bonárka? Hubičku? Věřinu? Bořka. Já tak vy znáte Bořka Stark? No, už 2 roky. Aha. Tady vám to všechno Bořek píše sám. Děkuju. Milý Josefe, 2 lety jsem se seznámil s Olgou Javorskou. Zamiloval se do ní. No tak povídejte sama o té velké lásce. Bude se to moc pěkně poslouchat. V pracovní době. Je to nějaký hluchý. Slyším, ale nerozumím. Jako na vojně. No tak jako ve škole, no. Dělej. Láska. Brzo. Svatba. Radnice. Ano, tak je to tady. Postihlo to posledního z nás. A bude spokojený, tlustý, bude si hrát s dětičkama, s vláčkem, podepisovat žáka. Květiny bílé po cestě. Tiše, pera. Tiše, no. Pánové, jdeme, jdeme. No, jdu něco nakoupit na oslavu. Pojďte. Ubohá rusálko bladá, nezhasni. Takže prosím vás ještě jednou, ať si to všechno ujasním. Tady vás Bořek prosí a všechno tady vysvětluje. Jo. A on je teď někde na Kubě. No právě tam. Ještě 1 rok se zdrží. Ale jenom když bude ženatý. Má se stát vedoucím nějakého depa. Je tak. A není tam nějak moc dlouho? No ten rok to ještě vydržím. No. Mezi tím dostaneme domek v družstevní výstavbě. Ano. Tady. Pešle. Ale to je taky podmíněno tou svatbou. On tak prosí právě vás jako kamaráda, kdybyste ho zastoupil jako ženích. Jo. Takže já si vás jako vezmu, ale vy budete Bořkova žena. No, přesně tak. Svatba zastoupení. Mm-hmm. To právě umožňuje zákon, pokud je náš občan pracovně dlouho v cizině. Mm-hmm. Jo. No. Tak když to zákon umožňuje, a když se máte s Bořkem rádi, no tak já si vás vezmu. Co se dá dělat proti přírodě? Díky. A nebude to vadit vaší ženě? Ale ne, to právě prožívá šťastné manželství. Gratuluju. Ale s jiným. Ha. Promiňte. Nezlobte se, prosím vás. Nemáte kousek chleba? Já mám totiž strašný hlad, no já vždycky, když řeším něco důležitého, dostanu hrozný hlad. Jíte tlačenku? Ha. Ale je včerejší. Dnešní tlačenka neexistuje. Takže já vás zvu na svatební tlačenku. A dáme si dohromady dokumenty. Jaké? No, křestní list, občanský průkaz, očkovací průkaz. Bez dokumentů nelze ani svatování rozvod. Bez dokumentů vás nemůžu ani pokutovat. Podívejte se, třeba včera já jedu přes křižovatku na tu, co je v prostředku, na tu růžovou. Doklady? Pokuta? 100? Jdeme. A... Jo. Ta tlačenka je durinská. Hlavně bych chtěla mít hodně dětí. Protože jsem byla sama. A vždycky jsem strašně toužila mít bráchu, který by mě chvilku mučil, chvilku ochraňoval. Chtěla jsem, aby byl zrzavej. Nebyl žádnej. No vidíte, a nás bylo 5. Podívejte se.
Tady, vidíte ten nalevo, ten ušatej, to jsem já. Tady napravo, to je naše koza. Ta byla rezatá, ta by se vám určitě líbila. Ale vy jste byl docela pěkný. Jo, děkuju. Takže moment. Jo, rodný list. Rozvodový list, ještě ten očkovací průkaz. Lucie, hezký jméno. Promiňte, jo. Ale ne, nic se nestalo. Lucie, ona byla taky zdravotní sestra. A primář se jmenoval Petr, tak jim ty dvě jména šly nějak líp dohromady, no. No a já jsem se dal na rum a pak mi dal bonárek přes zubu. A vy žijete úplně sám? Ale nás je přece pět. No dobře, ale čtyři z vás odjedou každý pátek k rodinám, ne? No tak naštěstí ve stavařině spousta byrokracie, takže než vyřídím všechny papíry, je tady pondělí a kluci jsou zase zpátky. Že vás to papírováním baví, když je venku tak hezky, kvete louka. Co takhle lehnout si do trávy? Jo, lehnout si do trávy, ale to je strašně nepohodlný a pak tam štípou ty brabenci. Poslechněte, vy jste ale strašně pohodlný člověk. Hezkej, ale línej. A tak já jsem si spíš zvyknul. Já si přečtu nedělní přílohu a týden zase začíná. No a co oni? No oni si nezvykli, oni ne. Podívejte se. Podívejte se, co jenom proinzerovali. Podívejte, jo? Prosím. Tady. Zatrženo, prosím. Jo. Pohledný mistr by se rád seznámil. Dvě srdce ve stavbařském rytmu. Dobrý, co? No. No a tady, prosím. Jo. Pro nesmělého kamaráda hledáme milou přítelkyni na celý život. Povšimněte si laskavě značky, prosím. Značka cement. No, cement. No. No, dobrý. Dobrý, no. No. A co, nic, ani brzy. Ale jo, něco by se našlo. A pak každý můj kamarád má manželku, tam má spoustu svobodných přítelkyň, takže já jsem vypil nejméně 100 hrníčků čaje. Jo. Já jsem pil čaj indický, čínský, černý i zelený, jasmínový, anglický, pak jsem pil bylinkové ty, pak jsem pil malinový čaj, jahodový čaj a jednou dokonce i urologický. A to bylo strašné, to bylo něco strašného. A to oni teď věří, že já bez inzerátu? No tak necháme je přitom, ne? A proč? Je to pohodlnější, než něco vysvětlovat a pak oni si dost dlouho hráli se mnou, tak teď jsem na řadě zase já, ne? Tak, aby šla uvařit ten čaj, ne? Aby to šlo, jak je u vás zvykem. Já umím dokonce i urologický. Aha. No, na ten jsem expertka, s tátem zkoušená. No a jak se to vlastně dělá? Co? No ta svatba, zastoupení. No, nevím. Jsi normální obřad, normální pusa, hostina, jo, tak. A pokonec? Nic? Čůrem domů, co? Ne? Zastoupení. Ale jo, pro Božka rád. Moc za mě taky jednou vzal směnu, když mě chytli plotinky. No. A už jsou tady. No tak co, pravda nebo iluze? No tak, necháme jim tu iluzi, ne? Můžu, jo, okay. Jako. Ženu. Ale jo, vezmu. Děkuju. Takže vy už víte? Ne, já nevím vůbec nic. Podívejte se, já si vás prostě vezmu. Já už jsem vzal tenhle týden tohle povídání za našeho inženýra, pak jsem vzal no spoustu jiných věcí, tak proč bych si nevzal vás? Je to nakonec mnohem příjemnější, když se tak na vás dívám. Je mimochodem, moc pěkně se na vás dívám. Na vás taky. Jste docela milý. No a teď vážně. Takže vy nejste od zpravodajského filmu? Nejsem. Jmenuji se Olga Javorská. A dneska jste šla úplně náhodou kolem našich baráků. Tam bylo na plotě napsáno Hanousek je vůl. No a tak vás napadlo, toho vola si vezmu, co? To nenapadlo mě. Mimochodem na těch vratech vůbec nic není. Protože jsem to zamazal vápnem kvůli těm filmařům. Jo, a koho to teda napadlo? Tady na ubytovně se nic nevyplňuje. Až se budete vracet, tak i dostanete zase zpátky. Když se nevrátíte, vím, že něco není v pořádku. Prosím, druhé patro, poslední dveře. Děkuju. Prosím.
Pozor, pozor, druhá kolej. Za chvíli projede zajímavý vlak. Opakuji. Druhá kolej. Za chvíli projede zajímavý vlak. Hledám pana Hanouska. Dobrý den. Dobrý den, Hanouska. Jo, tak okamžik, momentík. Oheň, cigaretu a šlenky? Ne, děkuju. Teda vy vaříte, paní Javorská, jako maminka. Nezlobte se, chtěla jsem vědět, jak budu vypadat. Vypadá to jako sobotní ráno, když se pak dva dny nemusí nic dělat. Líbím se vám? Moc. Máte z toho radost? No, mám i nemám. Moment, to tomu nerozumím. No já vím, že jsem docela hezká. Ale ono to má i své špatné stránky. No tak to nevím, co je špatného na tom, když je ženská hezká. No, to je právě ten omyl. Každý by vás rád pozval na hory, do kavárny, no, na ples. Ale všimnul jste si, že ty ošklivky se vdávají daleko snadněji? Tak vidíte, to mě nikdy nenapadlo. No právě. Každý mužský si totiž myslí, že žena, když je ošklivá, tak určitě dobře vaří. Stará se o děti, o domácnost. No Bořek byl první, kdo mě nabídnul manželství. A vždycky, než jsem si sedla, tak zůstal stát. No a nosil mi květiny. Ano. Můžu vám nabídnout čaj? No, já už musím jít. Já si skočím pro kabát. Přišla jsem nevhod? Ale ne, u něho nikdy nemůžeš přijít nevhod. No tak, moc jsem ráda, že jste si našli takovýho hezkýho ženicha. Bude vám to spolu slyšet sama. Nevím, který z nich by byl lepší, jestli ten kubánský nebo tuzemský, tenhle ten. Ale závidět ti budou všichni oba. Mami, já ti teď ani nevím, které z nich se mi vlastně líbí víc. Tak nashledanou na radnici. A svědka máte? No tak svědka nebude nouze, jakou dopravní nehody. Vy se na tu naši svatbu vůbec netěšíte. No tak... A když si mě neberete doopravdy, vždyť je to jenom jako. Já vím. Právě. Dobrou noc. Dobrou noc. Nechceš si ten čaj vypít sama? Je, to je dobře, že jsi doma. Ahoj, kluci, ahoj. Honárek ti zavez auto do garáže a my jdeme. Kam? Do zasedačky, kluci, nám tam druhé místo. Ale ne, kluci, já jdu do postele. No právě, Josef. No teď tady jde právě taky o postel. Pan doktor Pejš z Prahy přednáší o lásce a manželství s dotazama. Ale kluci, teď mi je všechno jasný. No ne, věda ti teprve objasní, co ti kamarádi a rodiče zatajili. Jdeme. Ne. Já jdu taky. Ale do hospody. Jo tak, tak to do dvou dnů. Tak dobře, do dvou dnů. Italské. Víte, pánové, každý jižní národ má nenapodobitelný vkus. Aha. Tak to je fakt. Hmm. Tak já se klaním, pánové. Klaním se. Do dvou. Spolehněte se. Do dvou. Klaním se. Evo kulka. Kdyby tak věděl, že se to vyrábí v Rachovníku a že to je kvalitní trojka. A já pořád koho mě připomíná? Druhej. Co? Králík. Mami, já vím, že je hrozně hodnej, ale nezdá se ti, že už ho trochu moc neužíváš. Ale vždyť se sám nabít. A umí ten tvůj stárek taky tak pěkně klepnout králíka jako tenhle?
Bořek Stárek umí všechno líp, maminko. Jo, to je klacek, podívejte se. Pěkný, co? Kusanec. Děkuju. Až budete mít zase chuť klepnout, zamordovat nějakého dalšího králíka, tak si klidně přijďte, když vám to jde tak dobře od rukou. No to já přijdu rád. Já si vždycky představím, že je to Stárek a už jí má za uši. Co jste to říkal? A že máte chalupu jako hrad, paní Javorská? No jenom, že už to taky potřebuje mužskou ruku. No, severní strana je trochu vlhká. My se na to s klukama jednou přijdeme podívat. Ale teď přijďte jednou taky jenom. Aha, rád. Ogo, podívej se, jestli se nám nepálí nádivka. Tak já bych vám totiž ráda něco řekla. No, víte, že mě připomínáte mou první lásku. Vážně? No. Jíte rád dolky sypaný tvarohem? No, dolky to jsou moje zamilované jídlo. A ryby? Tak ryby nemůžu ani cítit. Já mám rád tlačenku. Váš tatínek musel být poryblý Hanousek z Jabkenic. No já? No vidíte, no. Vy jste mohl být můj syn a Olgy brat. To je jenom tak mezi námi. Nepálí, ale už se trochu připálila. No, to nevadí, no. Přidáme trošku víc kompotu. Děkuji vám. Celá rodina už, pane Hanusko, o tom zastoupení ví. Dáte si radši prsíčka nebo stehínko? No tak mě to jedno, já jím na kantýně. Dáme obojí a navrch ještě biskupa, aby vám neutekla. A posílá ti tady to za to, že ho zastupuješ v těch srdečních záležitostech. A jak se mu tam vede? Fajn. Živý, opálený, rád, že tam bude ještě rok. Jsou tam moc krásní lidi. Hlavně ženský. To je krásnej dárek. No ale do Vánoc vám nevydrží. Ale Vodrášková, vzala si ten baránek a šla uklízet někam jinam, jo? Ženo, já vám tady tu debatu o ženských kazit nebudu. No a co rachotá, povídej. Fajn, pro Našince trochu mozorko. Tam je ve stínu takový vedro, že je lepší dělat na slunci. Ale dá se to všechno zvládnout. No tak vyprávěj. No, já nemůžu. Za hodinu mi jede Ostravan, ale abych nezapomněl, buď tak hodný, to jsem taky slíbil vyřídit. Zajeď na Vinohrady na tuhle adresu, slíbil jsem to Božkovi. Maruška Blechová, Francouzská 32, Praha, Vinohrady. No a co s tím? No, kdyby si nějak zajímavě sdělil, že je teď volná. No a tyhle taky, jo? A potom tyhle, ta tež. Ne, moment. Ta tam nepatří. S tou má Bořek asi jiný úmysly. No tak já musím. No. Ty se vracíš na Kubu? Ne. Za měsíc nastupuju na metru. To je škoda. Proč? Ten chlápek by tam potřeboval dostat přes zubu. Aha, tak fajn. Pojď zdrav. Tak někdy na viděnou. Ahoj. Prosím. Copak, Hanousek? Horka, to kafe si můžete vypít. A tohleto, to vemte domů mladým a dětem. Že je pozdravuju. Já si dám náhradí volno a jdu osobně zrušit tu veselku. Opravdu nebudete? Ne, já řídím. Ta tak hned nepřijde. To víte, trvalá hrozně dlouho trvá. A i kdyby přišel pane Hanousek, to jí přece nemůžete udělat. Ale můžu, nemůžu. Já k tomu mám taky svý důvody. Podívejte, ať si na to najde někoho jinýho, já jí šoféra na svatby udělám velice rád. Já vím, ale to chvilička sebezapření, co vám to udělá. A na radnici jste tak hezky zapsaný. To už opravdu nejde zrušit. Ale že, co by to nešlo zrušit? Já už jsem viděl zrušených svadeb nejméně jednu. No jo.
Ale víte, co to je svatba na malém městečku? A kdyby to byla druhá, ale první. Hmm. To už by Olze nikdo do smrti neodpáral. Hosti se zvaný, svatební dary, fotograf. Buchty jsem napekl. Kde je? No nevážně, lehněte si, lejte se. Počkej, já Čáro, lejte se. Pojďte, bubička, bubička. Pánové, já se nebojte, pojďte. No já se nebojte, se. Hoďte se, přidržíme hlavičku pěkně. Ano. Podejte se osudu, vidíte. No, že je, to je pánové, on se vešel do Pepy. No a máme to. Zvedáme se. Já to spalím, chlapci. No, takže vy dodáte šaty, postavu a my dodáme kachlíčky italský. Tady máte jedno jako vzorek, co? V pořádku. Jeďte tedy do třídy. Tady, pardon, zapomněl jste si Pepu. Děkuji. Pánové, kolik jsem... Ale ne. Vy fakturu, my fakturu, ať jsme kamarádi. Kluci, pro jednou uděláme výjimku, ne? Tak vám děkuji a tady je moje vizitka, prosím. Zástupce ředitele. Ano, Bokulka, prosím. Jo, tak to do dvou dnů. Tak dobře, do dvou dnů. Italské. Víte, pánové, každý jižní národ má nenapodobitelný vkus. Aha. Tak to je fakt. Hmm. Tak já se klaním, pánové. Klaním se. Do dvou. Spolehněte se. Do dvou. Klaním se. Bokulka, no. Kdyby tak věděl, že se to vyrábí v Rachovníku a že to je kvalitní trojka. A já pořád koho mě připomíná? Druhej. Co? Králík. Mami, já vím, že je hrozně hodnej, ale nezdá se ti, že už ho trochu moc neužíváš. Ale vždyť se sám nabít. A umí ten tvůj Stárek taky tak pěkně klepnout králíka jako tenhle? Bořek Stárek umí všechno líp, maminko. Jo, to je klacek, podívejte se. Pěkný, co? Kusanec. Děkuju. Až budete mít zase chuť klepnout, zamordovat nějakého dalšího králíka, tak si klidně přijďte, když vám to jde tak dobře od rukou. No to já přijdu rád. Já si vždycky představím, že je to Stárek a už jí má za uši. Co jste to říkal? A že máte chalupu jako hrad, paní Javorská. No jenom, že už to taky potřebuje mužskou ruku. No, severní strana je trochu vlhká. My se na to s klukama jednou přijdeme podívat. Ale teď přijďte jednou taky jenom. Aha, rád. Ogo, podívej se, jestli se nám nepálí nádivka. Tak já bych vám totiž ráda něco řekla. No, víte, že mě připomínáte mou první lásku. Vážně? No. Jíte rád dolky sypaný tvarohem? No, dolky to jsou... No a teď vážně. Takže vy nejste od zpravodajského filmu? Nejsem. Jmenuji se Olga Javorská. No. A dneska jste šla úplně náhodou kolem naší baráku. Tam bylo na plotě napsáno Hanousek je vůl. No a tak vás napadlo, toho vola si vezmu, co? To nenapadlo mě. Mimochodem, na těch vratech vůbec nic není. Protože jsem to zamazal vápnem kvůli těm filmařům. Jo, a koho to teda napadlo? To, že si mě vezmete. Baštu? Bonárka? Bubičku? Věřinu? Bořka. Já tak vy znáte Bořka Stárka? No, už 2 roky. Aha. Tady vám to všechno Bořek píše sám. Děkuju. Milý Josefe, 2 lety jsem se seznámil s Olgou Javorskou. A zamiloval se do ní. No tak povídejte sama o té velké lásce. Bude se to moc pěkně poslouchat. V pracovní době. Je to nějaký hluchý. Slyším, ale nerozumím. Jako na vojně. No tak jako ve škole, no. Dělej. Láska. Uh-huh. Brzo. Svatba, radnice. Ano, tak je to tady. Postihlo to posledního z nás. A bude spokojený, tlustý, bude si hrát s dětičkama, s vláčkem, podepisovat žáka.
květiny bílé po cestě. Tiše pera. Tiše, pánové, jdeme. No, no něco nakoupit na oslavu, pojďte. Ubohá rusálko bledá, nezhasni. Takže prosím vás ještě jednou, ať si to všechno ujasním. Tady vás Bořek prosí a všechno vysvětluje. Jo. A on je teď někde na Kubě. No právě tam. Ještě jeden rok se zdrží. Ale jenom když bude ženatý. Má se stát vedoucím nějakého depa. Je tak. A není tam nějak moc dlouho? No ten rok to ještě vydržím. No. My se tím dostaneme domek k družstevní výstavbě. Tady. Ale to je taky podmíněno tou svatbou. On tak prosí právě vás jako kamaráda, kdybyste ho zastoupil jako ženích. Jo. Takže já si vás jako vezmu, ale vy budete Bořkova žena. No, přesně tak. Svatba zastoupení. To právě umožňuje zákon, pokud je náš občan pracovně dlouho v cizině. Jo. No. Tak když to zákon umožňuje, a když se máte s Bořkem rádi, no tak já si vás vezmu. Co se dá dělat proti přírodě? Díky. A nebude to vadit vaší ženě? Ale ne, to právě prožívá šťastné manželství. Tuhle dobu spí už i tak má Dvořáčka. Autobus poslední je pryč. To nic. Holka, no? Pojďte se vsadit, že my dneska budeme spát u vás na Vrátnici. A kde budu spát já? No, vy přece musíte moc hlídat, ne? No. Tak budete dělat tady, Olze, takovýho andělička závodního strážníčka. No tak to jo. To zvládnu 100%. Dobrou noc. Čiže tady člověk, aby pamatoval na všecko. Já mám strašnou radost toho, že Josef bude muset mít nádobí, kupovat konvalinky na bude, že? Skládat si kaoty pukama sobě, že strašně sloustne. Bude vymýšlet veškerý možný diety a bude mu to vůbec co platný. Něco bychom ale koupit měli jako svatební dár. No flašku. Flašku? No, flaška vždycky bodne. Plnou kolibku flaše koupíme. To je nádhera. No, nádhera, ale pěkně drahá. Dobré jítro. Prosím. Kakao. Dvě živnečky, rohlík, máslo, med. Dobré jítro. Dobré jítro. Díky. Tak takhle v posteli se napsíte. Už tak panu Hnouskovi je tak čistý, že by i básník zajásal. No tohle jste řekl, ale... Promiňte, Olíko, já jsem se vás nechal nějak dotknout, to bych teda to ještě nedovol, pochopitelně, jo. Tak já jsem moc rád, že máme takhle milou známou. Takže mi ho konečně ukážete živýho? No ukážu. Jo, jistě, jistě. Jenom ještě taková malá otázečka. Kde pak děláte? U dětí. Jsem zdravotní sestra. No tak, tak to je vynikající. Ano. Proč? No víte, my máme s určitými zaměstnáními jisté špatné zkušenosti. Například jedna naše servírka, teda ona to nebyla. Ona to servírka nebyla, no. Ona to spíš byla taková hubička, veď hubička? No, je to teda už dávno, že jo? No, tak vy jste zdravotní sestra. Ano. To já jsem vám jednou žel s tím. Se žlučníkem. Jo. V nemocnici. No, ona tam byla. Ta se jmenovala Marcel. No. Pánové, ten si nepamatuje nic, si to nepamatuje. Tak já myslím, že tady slečnu... Olinku. Doprovodíme k Josefovi všichni, jdeme. Takovou vzácnou návštěvu jsme tady ještě neměli. Bylo tady sice pár ministrů, ale vy jste mnohem hezčí. No, jdem. Tiše pera. Tiše, no. Pánové, jdeme. No, něco nakoupit na oslavu, pojďte. Ubohá rusálko bledá, nezhasni. Takže prosím vás ještě jednou, ať si to všechno ujasním. Tady vás Bořek prosí a všechno tady vysvětluje. Jo. A on je teď někde na Kubě. No právě tam. Ještě jeden rok se zdrží. Ale jenom když bude ženatý. Má se stát vedoucím nějakého depa. Je tak.
A není tam nějak moc dlouho? No ten rok to ještě vydržím. No. Mezi tím dostaneme domek v družstevní výstavbě. Tady. Ale to je taky podmíněno tou svatbou. Tak prosí právě vás jako kamaráda, kdybyste ho zastoupil jako ženích. Jo. Takže já si vás jako vezmu, ale vy budete Bořkova žena. No, přesně tak. Svatba zastoupení. Mm-hmm. To právě umožňuje zákon, pokud je náš občan pracovně dlouho v cizině. Mm-hmm. Jo. No. Tak když to zákon umožňuje, a když se máte s Bořkem rádi, no tak já si vás vezmu. Co se dá dělat proti přírodě? Díky. A nebude to vadit vaší ženě? Ale ne, to právě prožívá šťastné manželství. Gratuluju. Ale s jiným. Ha. Promiňte. Nezlobte se, prosím vás. Nemáte kousek chleba? Já mám totiž strašný hlad, no já vždycky, když řeším něco důležitého, dostanu hrozný hlad. Jíte tlačenku? Ha? Ale je včerejší. Dnešní tlačenka neexistuje. Takže já vás zvu na svatební tlačenku. A dáme si dohromady dokumenty. Jaké? No, křestní list, občanský průkaz, očkovací průkaz. Bez dokumentů nelze ani svatování rozvod. Bez dokumentů vás nemůžu ani pokutovat. Podívejte se, třeba včera já jedu přes křižovatku na tu, co je v prostředku, na tu růžovou. Doklady? Pokuta? Stovka? Jdeme. A... Jo. Ta tlačenka je durinská. Hlavně bych chtěla mít hodně dětí. Protože jsem byla sama. A vždycky jsem strašně toužila mít bráchu, který by mě chvilku mučil, chvilku ochraňoval. Chtěla jsem, aby byl zrzavej. Nebyl žádnej. No vidíte, a nás bylo pět. Podívejte se. Tady, vidíte, ten nalevo, ten ušatý, to jsem já. Tady napravo, to je naše koza. Ta byla rezatá, ta by se vám určitě líbila. Ale vy jste byl docela pěkný kluk. Jo, děkuju. Takže moment. Jo, rodný list. Mm-hmm. Rozvodový list, ještě ten očkovací průkaz. Lucie, hezký jméno. Mm-hmm. Promiňte, jo. Ale ne, nic se nestalo. Je papír, je tady pondělí a kluci jsou zase zpátky. Že vás to papírování baví. Když je venku tak hezky, kvete louka. Co takhle lehnout si do trávy? Hm? Jo, lehnout si do trávy, ale to je strašně nepohodlný. A pak tam štípou ty brabenci. Poslechněte, vy jste ale strašně pohodlný člověk. Hezký, ale línej. A tak já jsem si spíš zvyknul. Já si přečtu nedělní přílohu a týden zase začíná. No a co oni? No oni si nezvykli, oni ne. Podívejte se. Podívejte se, co jenom proinzerovali. Podívejte, no, prosím. Tady. Zatrženo, prosím. Jo. Pohledný mistr by se rád seznámil. Dvě srdce ve stavbařském rytmu. Dobrý, co? No. No a tady, prosím. Jo. Pro nesmělého kamaráda hledáme milou přítelkyni na celý život. Povšimněte si laskavě značky, prosím. Značka cement. No. Cement. No. No, dobrý. Dobrý, no. No. A co, nic, ani brz. Ale jo, něco by se našlo. A pak každý můj kamarád má manželku, tam má spoustu svobodných přítelkyní, takže já jsem vypil nejméně 100 hrničků čaje. Jo. Já jsem pil čaj indický, čínský, černý i zelený, jasmínový, anglický, pak jsem pil bylinkové ty, pak jsem pil malinový čaj, jahodový čaj a jednou dokonce i urologický. A to bylo strašné, to bylo něco strašného. A to oni teď věří, že já bez inzerátu? No tak necháme je přitom, ne? A proč? Je to pohodlnější, než něco vysvětlovat, a pak oni si dost dlouho hráli se mnou, tak teď jsem na řadě zase já, ne? Tak aby šla uvařit ten čaj, ne? Aby to šlo, jak je u vás zvykem. Já umím dokonce i urologický. Aha. No, na ten jsem expertka, s tátem zkoušená. No a jak se to vlastně dělá? Co? No ta svatba, zastoupit. No nevím, si normální obřad, normální pusa, hostina, tak. A po konec? Nic? Šourem domů, co? Ne? Zastoupení. Ale jo, pro Božka rád. On za mě taky jednou vzal směnu, když mě chytli plotinky. No. A už jsou tady. No tak co, pravda nebo iluze? No tak, necháme jim tu iluzi, ne? Můžu, jo, okay. Jako. Tak. Je. Ženy jsou stříbrné misky, na něž klademe
Zlatá jablka. Tady grácie, svatý Václav, romance, takový pml, co dala samou obsluha, no. Jo, tak bych vám chtěl, milá... Olgo. Aha, milá Olgo. Teda všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Totiž ono, manželství bez dětí, to je jako nebe bez sluníčka. No, jako no tak jo, jsem to řekl. Pánové, trošku hudby, si dáme. Jo, mým prosičku. Tku, jednou to byly Poměnky, pak Petr Klíče, Blatouchy. Při rezedě jsem mu teda podlehla. No tak jestli potomhle ta holka neprohlídne, tak vypiju na ex liter hašenýho vápna. Jdeme. Chtěl jsem vám jenom říct, že všechnu zodpovědnost beru na sebe, protože tohle, to je moje akce. Jdeme. Už mám nějaký zkušenosti. Já celý život předávám něco někomu jinému. Jak to? Podívejte se. 2-3 roky dělám restavbě, pak přijde kolaudace a konec. My se stěhujeme jinam. Olgo. Ženy jsou stříbrné misky, na něž klademe zlatá jablka. Tady grácie, svatý Václav, romance, takový pml, co dala samou obsluha, no. Jo, tak bych vám chtěl, milá... Olgo. Aha, milá Olgo. Děkuji. Teda všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví. Totiž ono, manželství bez dětí, to je jako nebe bez sluníčka. No, jako no tak jo, jsem to řekl. Pánové, trošku hudby, si dáme. Jo. Mým prosičku. Jo, Olgo. Tady když s náma dělal ještě Bořek Stárek, je. Ten vám to tady vždycky zaplnil buchtama až po strop. Charleston, to bojí, prčo až do rána. Ne, budeš tak ty hodnej pustý, kdo si to dovolíš. Ne, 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 pánové, já jsem se totiž vždycky domníval, že tanec je jenom za účelem toho, aby člověk utrhl nějakou žicku. Pane Hourka, nechcete se vsadit o 20? O co? Že se neotočíte tady ke zdi a nebudete odříkávat koledy. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu, nesu koledu, upad jsem si na ledu, protože jsem moc pil. Vyhrál. V pořádku. Andru jsem neviděl a tátovi nic neřeknu. Prvý to mi! Vohražový! Tišejí, pane Bašta! Pane Hourka, nechcete se vsadit o 20? O co? Že se neotočíte tady ke zdi a nebudete odříkávat koledy. Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu, nesu koledu, upad jsem si na ledu, protože jsem moc pil. Vyhrál. V pořádku. Andru jsem neviděl a tátovi nic neřeknu. Prvý to mi! Vohražový! Tišejí, pane Bašta! Už je hodina. Jaká hodina, táto? Před chvilkou skončil večerníček. Jo, večerníček. Tuhle dobu spí už i tak má Dvořáčka. Autobus poslední je pryč. To nic. Hourka, pojďte se vsadit, že my dneska budeme spát u vás na Vrátnici. A kde budu spát já? No, vy přece musíte moc hlídat, ne? No. Tak budete dělat tady, Olze, takovýho... Andělička závodního strážníčka. No tak jo. To zvládnu 100%. Dobrou noc. Čeče tady člověka by pamatoval na všecko.
Já mám strašnou radost to, že Josef bude muset mít nádobí, kupovat konvalinky na bude, že? Skládat si kaloty pukama sobě, že strašně sloustne. Bude vymýšlet veškerý možný diety a bude mu to vůbec co platný. Něco bychom ale koupit měli jako svatební dár. No flašku. Flašku? No, flaška vždycky bodne. Plnou kolibku flaši koupíme. To je nádhera. No, nádhera, ale pěkně drahá. Dobré jítro. Prosím. Kakao. Dvě živnečky, rohlík, máslo, med. Dobré jítro. Dobré jítro. Díky. Tak takhle v posteli se napříte. Už tak panu Hanouskovi je tak čistý, že by i básník zajásal. No tohle jste řekla. Já jsem se vás nechal nějak dotknout, to bych si nedovolil pochopitelně, jo. Tak já jsem moc rád, že máme takhle milou známou. Takže mi ho konečně ukážete živýho? No ukážu. Jo, jistě, jistě. Jenom ještě taková malá otázečka. Mm-hmm. Kde pak děláte? U dětí. Já jsem zdravotní sestra. No tak, tak to je vynikající. Ano. Proč? No víte, my máme s určitými zaměstnáními jisté špatné zkušenosti. Například jedna naše servírka, teda ona to nebyla servírka. Servírka nebyla, ona to spíš byla taková hubička, veď hubička? Kubánský nebo tuzemský tenhle. Ale závidět ti budou všichni oba. Mami, já ti teď ani nevím, které z nich se mi vlastně líbí víc. Tak nashledanou na radnici. A svědka máte? No tak svědka nebude nouze, jakou dopravní nehody. Vy se na tu naši svatbu vůbec netěšíte. No tak... A když si mě neberete doopravdy, vždyť je to jenom jako. Já vím. Právě. Dobrou noc. Dobrou noc. Nechceš si ten čaj vypít sama? Je, to je dobře, že jsi doma. Ahoj, kluci, ahoj. Bonárek ti zaveze auto do garáže a my jdeme. Kam? Do zasedačky, kluci, mám tam druhé místo. Ale ne, kluci, já jdu do postele. No právě, Josef. No teď tady jde právě taky o postel. Pan doktor Pejš z Prahy přednáší o lásce a manželství s dotazama. Ale kluci, teď mě je všechno jasný. No, ne, věda ti teprve objasní, co ti kamarádi a rodiče zatajili. Jdeme. Ne. Já jdu taky. Ale do hospody. Radíšku, ještě jeden rum a ten papír ještě jeden. Tak. Tak rum je. Papír došel. Mám tady starý jídelní lísky. Děkuju. Guláš. Ah. Olinko. Mám z toho v hlavě guláš. S naší svatby nic nebude. S dovolením? Prosím. Už delší dobu vás pozoruji. Máte problém? Člověče, vám taky nic neujde, co? Doktor Pejř. To mě těší, já jsem na lousek. Měl jsem tu přednášku a ujel mi autobus. Ale jděte, o to nic, to si nic nedělejte. Tady ujede autobus každému, to je u nás v kraji zvykem. Rád vám pomohu, jedná se o manželství, pokud jsem omylem zaslechl, že? Jo. Milí mladý muži, ano. Manželství je hra, v níž se partneři, čili hráči, ani příliš nepídí po tom, jaká jsou vlastně pravidla hry. Jo. Děkuji. Prosím. Mohu-li dát někomu radu, zda si může, či nemůže vzít partnera, kterého si vybral, řekl bych, vezměte si ho, jste-li schopen nebo schopna snést jeho nebo její nevěru. Teď jsem vás ranil, že? A to ne. No, nádhera, ale pěkně drahá. Dobré jítro. Prosím. Kakao. Dvě živnečky, rohlík, máslo, med. Dobré jítro. Dobré jítro. Díky.
Tak takhle v posteli se napříte. Už tak panu Hanouskovi je tak čistý, že by i básník zajásal. No tohle jste řekla. Já jsem se vás nechal nějak dotknout, to bych teda to ještě nedovol, pochopitelně, jo. Tak já jsem moc rád, že máme takhle milou známou. Takže mi ho konečně ukážete živýho? No ukážu. Jo, jistě, jistě. Jenom ještě taková malá otázečka. Mm-hmm. Kde pak děláte? U dětí. Já jsem zdravotní sestra. No tak, tak to je vynikající. Ano. Proč? No víte, my máme s určitými zaměstnáními jisté špatné zkušenosti. Například jedna naše servírka, teda ona to nebyla servírka. Servírka nebyla, no. Ona to spíš byla taková hubička, veď hubička. No, no, je to teda už dávno, že jo. No, tak vy jste zdravotní sestra. Ano. To já jsem vám jednou šel s tím. Se žlučníkem. Jo. V nemocnici. No, ona tam byla. Ta se jmenovala Marcel. No. Pánové, teď si nepamatuji to nepamatuji. Tak já myslím, že tady slečnu... Olinku. Olinku. Doprovodíme k Josefovi všichni. Jdeme. Takovou vzácnou návštěvu jsme tady ještě neměli. Bylo tady sice pár ministrů, ale vy jste mnohem hezčí. No, jde. Tam? Tam. Mluví tam rádio? To je Hanousek. Špatně naladěnej. Moment, jo. No, to je v pořádku. Děkuju, kluci, prosím. To máš. Počkej, proč já? Tu máš, ty jsi sloužil na vojně u spojařů. Dělej. No jo, ale v kuchyni. Takže poslouchejte, vy se mě zeptáte, co pro nás znamená naše stavba a já vám na to odpovím... Nezeptám. No moment. A co se mě teda chcete zeptat? Já se vás chci zeptat, jestli si mě vezmete za ženu. Ale jo. Vezmu. Děkuju. Takže vy už víte. Intimní záležitost. Je, tak tohle to slovo strašně nerad slyším. No, to nerad. Prosím? Ne, totiž my jsme v loni dělali nahrádku, víte, a peníze nám tam chodili k jedný hostinský. A tak když viděla moji výplatní pásku, tak se mnou byla okamžitě intimně v jiném stavu. Viď? No. Aniž jí znal. No. Měsíc jsme potom scháněli pravýho tatníka, než jsme ho sehnali. Teda chudšího, ale pravýho. No. Tak o tohle opravdu strach mít nemůžu. No. To, že si mě vezmete. Baštu? Bonárka? Hubičku? Věřinu? Božka. Já tak vy znáte Božka Stark? No, už 2 roky. Aha. Tady vám to všechno Bořek píše sám. Děkuju. Milý Josefe, 2 lety jsem se seznámil s Olgou Javorskou. Zamiloval se do ní. A tak povídejte sama o té velké lásce. Bude se to moc pěkně poslouchat. V pracovní době. Je to nějaký hluchý. Slyším, ale nerozumím. Jako na vojně. No tak jako ve škole, no. Dělej. Láska. Brzo. Svatba, radnice. Ano, tak je to tady. Postihlo to posledního z nás. A bude spokojený, tlustý, bude si hrát s dětičkama, s vláčkem, podepisovat žáka. Květiny bílé po cestě. Tiše, tiše. Pera. Tiše, no. Pánové, jdeme, jdeme. No, jdu něco nakoupit na oslavu, pojďte. Ubohá rusá koblata. Nezhasni. Takže prosím vás ještě jednou, ať si to všechno ujasním. Tady vás Bořek prosí a všechno tady vysvětluje. Jo. A on je teď někde na Kubě. No právě tam. Ještě 1 rok se zdrží. Ale jenom když bude ženatý. Má se stát vedoucím nějakého depa. Je tak. A není tam nějak moc dlouho? No ten rok to ještě vydržím. No. Mezitím dostaneme domek k družstevní výstavbě. Tady. Pešli. Ale to je taky podmíněno tou svatbou. Tak prosí právě vás jako kamaráda, kdybyste ho zastoupil jako ženich. Jo.
Takže já si vás jako vezmu, ale vy budete Bořkova žena. No, přesně tak. Svadba zastoupení. Mm-hmm. To právě umožňuje zákon, pokud je náš občan pracovně dlouho v cizině. Mm-hmm. Jo. No. Tak když to zákon umožňuje, a když se máte s Bořkem rádi, no tak já si vás vezmu. Co se dá dělat proti přírodě, že? Díky. A nebude to vadit vaší ženě? Ale ne, to právě prožívá šťastné manželství. Gratuluju. Ale s jiným. Promiňte.